jak ty se říkal, proč bys to dělal, ale že to mohl přežít. A ty mě jdeš kámo to prostě. Dobrý, fuck it, don't care. No to ti jebana. Ne. Dobrý. No to by mě asi odebalo, kámo. Víš, jaká je šance, že bude mít pumpu, prosím mi řekni. A sto na sto! Dobrý. Twitter má 7A, podívejte se staček. Počkej, to mě hitl teďka tenhle týpek. Jebe ti. Ne! Pohodě, nemusím mu dávat jenom 30. Kamo, co? No to mě nezabije, tenhle týpek. Jako k čemu? Tu skůl. A jo, do prdele. Já myslím, že nevím. Jsi na tom ITčku pořád, viď? Že co? Jsi na tom ITčku pořád, viď? No já. Jsem na obchod. Ty, já to přišel? Jo. Protože nevím, nemám mi to. A nemohl znát ho dělat přijímačky, nebo jak něco? Jakož to, jakož mi dáte to, online member, tak se znal s tím ředitelem, takže jsem chtěl dělat něco. Do druhá kvěť. To si ptá nějakého, tyjo. Kdyby rád by se pil, aby byl tak. Protože prostě, co si budem? Jak mám jako rád DK hry, že jo? Volku. No. Ale... jak jsem projel stavby, kámo. No. Tak to byla takzvaně sebevražená misa, nikdo jsem ani nehytnul asi. On má spas ten píčus. No jo, kámo, musíš... Máš musíš cítit testosteron v sobě. Vyhraješ to. Tak my máme oba bazuky, on má spas. O, kurva. Rychle, pum, pum, umím dál, jdem dál. Replay steny. Píče, já jsem ho kounul omylem, no to ti jebe. Ne! Oh, get fucking shit on. Můžu ukázat, to tady máš to nenápadní, nediskurs, to co jeden klid. Ano, musím, jo. Jo. Takzvaně uprostřed výherní a ok, co se tam píče stalo právě? Proč jsem dostal laser a zároveň nikdo by zrovna? Bajt, kámo, za krpka, vole, zádu jsi měl, to se půjde. Nevím, do piče. Co to vymyslel ten týpek jako? Nezávěj se, vyhráš to. Musíš vyhrát. Ne. Schovej se, výluj se všechno. Klidu, všechno máš pod kontrolou. Správně. Ano. Let's go! Free! Kámo, co to je za ty moje nějakého DH4 píkra? Ok jo, já jsem jel v té Praze, říkám Laxusovi a Báčkovi, říkám, jo, můžu mít to, ne? Můžu mít zlevěnou jako tu, zlevěnou jako vole věc, do toho, ne? Do... Kina? Autobusu? No, tam ta intergalaktická raketa v podzemí, jak se jmenuje? Metro. Jo, no, do metra, že si můžu mít z levinou věc ani, jo, jsi student, můžeš. Říkám, tak jo, veď. Tak tam jsem, čilu si s tím. Dva dny s tím jezdím úplně v klidu. Najednou, kámo.
La Revizora Game přišla. A úplně, už to vytáhnu víc z toho. Úplně v klidu, kámo. Úplně v klidu to vytáhnu, že mu to dám. A on najednou. A on najednou. Máte, kámo, špatnou jízdenku. Aha. Takže já se vystoupím. Takže já počkám, že hraje. No, tak jo, asi vystoupím. Já jsem si vystoupil, veď. A říkám, no, jakoby já jsem z Ústí, že jo, more. Takže prostě to jako to nerozumím. prostě... nevím, co to chtěl zdrhnout, že jo, ale tam jedna někam byla holka, že jsem nemohl prostě zdrhat, tam nevím, kámo, nevím, ona by mě to udala. Kámo, kdyby bylo na mě, kámo, tak to už, tam jednu kámo utíkám. Ústí klasik prostě, ale bohužel jsem tam nemohl udělat, já jsem tam byl, říkám, já jsem z Ústí, já jsem zaprý se tam úplně klepal, kámo, moje anxiety, já jsem úplně, jsem klepal, jak nevím, jaký kámo, ratlík, nemohl jsem skoro ani mluvit. Kámo, prostě jsem to, tak mi řekl, že no, tak máte špatnou jízdenku, takže to je za liter a já. Co těle? No jakoby, já jsem si přijel do Prahy, jakoby tady, vole, utrácet za něco jiného, než jakoby za vaše, vole, jízdenky. No, tak jakoby, říkám, že, že to nechci utrácet z karty, protože jsem prostě byl tam zkrachoval, vole, v té razy, že jo, by jsem někde skončil, kámo, nevím kde. Tak jsem zavolal mamce, říkám, hlej, L9 Mayma, a jdu děl. Mamka, no, to je, říkám, no, myslím, že to stalo, jakoby. No, jakoby zase ve mně, že jo, no, takový chat, jo, vlastně pán světa v podzemí, metra. No, a že to, že jakoby, mám pokutu, mamka, no, pohledně, to se stane. To zopět, jo, víč. A pak, já jsem dostal pokutu, ne, jako prostě papírek velký takovej. Yeah. Prostě velký papírek. A já, kámo, pak když přišel druhý revizor. A já jsem měl takový nervy, že já prej. Já ji nemám, jsem říkal, pak jsem vytáhl, kámo, tu pokutu. VIP, když jste, kámo, tady máš, nechci to. Tak jsem tam dělal, že jezdím takhle, že jsem dostal pokutu. Říkám, užel, máte, kámo, online pravidla, nevím, co s tím, jak mám dělat. Tady poprvé a každý mě padyšuje za to, že neznám kámu tady limity, vole, něčeho. Takže minus letra? No ne, no z mamky kart, no ale. Nezboj, já jsem se chilloval. Já si, to byl můj kámu, já jsem za 5 dní, co jsem tam byl, jsem utratil. 5000 za jídlo. Počkej, co? Za 4000 a půl. Za jídlo. To jo. Srali, ne, já jsem koukal. Aronovi, vole, Larkusovi, vole. Michalce, vole, všem jsem, kámo, vole, kupoval jídlo, chápej. Půjdem všem, vždycky, chci se objednat, až ní. Na servíle se tam všechno říkám, tak jo, no. Jídlo 700 korun, viď. Kam už se nikdo neholdí se mnou do píči. Hola, se? Pohodě. No. Jakoby, v té prvnice bylo zajímavý. Já jsem dal alkohol, že jo? A zkoušel jsem trošičku jakoby... Jak to říct? Špatně. No... Já mám z toho videa, bohužel, no. Ne, leží tohle lobby je úplně vymrdaný, plný kokotu, omlouvám se, že to zaskáču. Ale on je píčo z mě snipe a tady ten týpek má jednou hápu, takže to po něm nestříli, když sám bohu, kámo. Může to kámo. Takže jakoby... Zase opil. Tak jsem se jakoby... Jak to říct jako tak, jako normálně. Aby to jako nezdělal jako divně. A to jak nejde říct. Prostě jsem se vole... Homeless. Líbal s klukem. Co kurva? Já jsem se nepamatoval ani, ale pak jsem viděl video. Tak říkám, OK. Jo, se OK. Co? Tak jo, nevím co se dělal, kámo. Kámo, druhu. Tenhle typek je nejvíc, tak si sniper, kámo, ale ten hodně třikrát myslím, když jsem tam na místě. Ne! Já to jebu, kámo. Hači, 2 killy, prostě, všichni na mě čumí. Mám. Říkal jsem si, že už nikdo nebude mít duhel, kámo, že už všichni rotují, že už nikdo nemá snipu. Počkej, stále Fortnite, dáme duel.